vyžaduje to velký pochopení. To tak bejvá někdy, že mám velmi komplikovaný nitro. Tomu rozumím, ale nejste třeba lstivej. No to ne, já mám jenom dobrý vlastnosti, ale někdy to okolí tak nechápe. Jo. Problém je, když jste třeba pořád napřed. To jste? V myšlení, jo. V jednání, v uvažování, tak no, tím, že vám nerozumí, oni po čase pochopí, že jste měla pravdu, to už je ale pozdě. Jasně, no, ale doběhnou vás, že jo. No, ale jako furt máte někoho za sebou, vám to vyčítají a tak dále, a pak zjistí, že jste měla pravdu, ale to už vás neocenějí, protože je pozdě. A druhá věc je, tak troufám si tvrdit, že každý muž je jiný, jako každá žena je jiná, takže říct rozumím mužům je trošku troufalý, protože každý je jiný. A druhá věc je, že muži se vyvíjejí taky. Dneska 20letý muž bude jiný než já, že jo? No, to samozřejmě. Za prvé, ty mladí jsou vesměs neplodný už dneska. Nevím. To nevíte? To nevím. No? To jsem ani nějak neskoumala. No, to je statisticky. Jako. Aha, takhle, čísla. No. Ale ono to nevadí, protože ono to není tak potřeba, aby byly plodný, protože ty ženy si to zařídí jinak, že jo? Já nevím, já jsem si to zařídila tak nějak postaru. Ještě postaru. Tak no, tak normálně. A docela mi to vyhovovalo a doporučuju to teda. To, ale svět se změnil. Jo. A máme spermabanky, že jo. Pak jsou ty různé metody, jak se tomu říká, in vitro, in nitro, nebo já nevím jak, jo. A tak dále, protože to je daný tím vývojem evolučním, že ty muži slábnou trošku taky. No, všimla jste si? Vy pořád mluvíte o nějakých mužích, kteří jsou složití a slábnou. No, slábnou. Kolem mě se pohybují sami silní a docela jednodušší. To vypadá, vypadá, že jste v nějaký rezervaci pravě. No. Ne, tak ale já mluvím o statistických. Možná to přitahuju, nebo já. Ne, já mluvím o statistických datech, že jo, že ty muži se taky vyvíjejí evolučně, víc na sebe dbají dneska, ale zase jsou takový křehčí, jemnější. To byl nějaký křehký muž. To bylo od nás, jo. Ježišmar. To dát najevo asi, že se uhlasí. Ale ten bude asi z té mé skupiny. Ne, tak proto to, že rozumím mužům, tak to je vždycky určitá etapa, taky generačně, že jo, se to vyvíjí. No a na druhou stranu, proč byste neměla rozumět ženám? Já jim taky rozumím. Jo. Rozumím ženám. Takže vy rozumíte všem. Ne, to taky ne. Ale těm ženám, který mě obklopují, nic jiného nedělám, než že se snažím neustále někoho chápat a porozumět mu. To je, myslím, podstata života každého. Pokud se nechce stát osamoceným, tak musí tomu svýmu okolí porozumět. Ale abych to uvedla na pravou míru, abych se vám jako nezdála nějaká povýšená tím, že všemu rozumím, těm mým doma rozumím. No to jo, to tak by. To je taková iluze vždycky, no, že to pak něco vyhřezne a všichni žasnou, jak to a tak, ale no tak těm doma to věřím. Jo. No, tak taky na to byl čas je poznat, že jo, a tak dále. Jo. No. A druhá věc je, tak není vám 20, tam se, ono se to liší generačně a výrazně teďko třeba ty hodně mladí jsou hodně jiný už, no, taky mají za sebou tu evoluci technologickou. To byste tak neprožili doma. Ne, tuhle evoluci, řekla bych, že jsem šla někde vedle té technické evoluce, ale zase už ti mý malí si tou evolucí technickou prošli, takže často slyším doma takový třeba u toho počítače, mami, prosím tě, uhni. No. A jdou mi to zařídit a to je jejich evoluce, ne moje. Počkejte, jak jsou starý synové? 14 a 12. 14, no tak to máte nejhezčí roky před sebou teprve. Tak ten 14, ten se chystá do puberty, že jo? Už tam je. Pozorovaně vniknul. No, takže to bude při každý druhý větě takový to. Myslíte oči v sloup? No, Ježíš, zas je vedle úplně. Jako. Ale i ten 14-letý už bude jaksi součástí této moderní generace. Oni to umí, ano. No, a třeba jsem se nedávno dozvěděl, oni když poslouchají podcasty, tak si je dávají třeba dvakrát rychlejš už.
Protože to, jak my mluvíme, je pomalý pro ně. Jo, jo. Já jsem netušila, že jde vnímat dvakrát rychleji mluvené ne. slovo na to, že to jde pustit. No je to takhle rychle, no, ale jako slyšíte to, že jo? Skvělý. No, ale tak patří to k tomu vývoji, to je přirozený. No na druhou stranu v divadle, tak v Národním tam asi se evoluční věci moc nedějou, že jo? No to byste se divil. Jo. Já myslím, že divadlo právě tu evoluci docela kopíruje. Jo. Hraje se už i představení, kde jsou třeba, já když jsem začínala hrát divadlo, tak se třeba promítačkou promítalo na zadní stěnu nějaký prostředí nebo pozadí. Tak to už dospělo do té úrovně, že s tím prostředím se jinak pracuje, že už se hraje třeba i sporty, aby jsme si mohli na tom velkým jevišti dovolit mluvit civilně. Ta technologie už proniká i do toho zkostnatělého systému Národního divadla. No technologie je nezbytná, no tak druhá pravda je, že ono je to pro herce často výhoda nebo pro toho diváka je to výhoda, že ten herec to má. No tak to k tomu patří, když to Národní je Národní, tak to je takový tuhý trošku, ne? Ne, nezdá se mi tuhý, ne. Ani bych neřekla, nebo myslím si, že Národní divadlo je jedno z těch divadel, který jde jakoby proti té tuhosti v poslední době docela razantně, že to... No tak je pravda v některých oblastech určitě. Já pak jsem koukal, a tak to je hraniční město Znojmo, že jo? Ano, 8 kilometrů od hranic. No tak to tam má vliv, ne? Na co konkrétně myslíte? No na všechno. Když je to hraniční, tak tam jezdí. Jezdí se nakupovat do Rakouska, jo. Rakušáci jezdí k nám, často tam slyšíte němčinu. No. A nějak zvlášť velký vliv třeba na nějaké politické smýšlení to nemá, ta blízkost. Nevím, já už jsem vlastně jakoby vyrostla v době, což vlastně i píšu v té knížce, kdy mě bylo, já nevím, 13 let, když padla železná opona, takže já už jsem vyrostla na tom, že už jsme mohli, jako třeba jsem k maturitě dostala plísňový džíny z Rakouska, který jsem si tam jela vybrat. Jo, no tak to už bylo hogofog. Nevím úplně přesně, jak to je s psychikou kozla a s jeho potřebama, ale myslím si, že to nikdy netrvalo díl než tak pět obejití Varburku. Celá návštěva s těma kozama? Celá návštěva. A vy jste tam byli s dvěma? My jsme měli dvě, no a oni, když jedna začala jako mít tu potřebu, tu touhu, tak začala automaticky i druhá, no. To je nějak takový... Zase, jak se to pozná, že má to, začne mečet nějak víc, nebo... Hodně. Hodně meče? Hodně, ano. Jo. Jako tak je to takový ten stesk po tom muži. Jo. No. A ten kozel jako hned ochotně teda vyhoví. Tak asi nějak očuchá něco si. Jako... Ne, no to je mi jasný, ale že to jde takhle rychle, to jsem netušil. No. U spousty zvířat je to problém, že on nechce nebo ona ho nechce. Tak to vypadá s těma kozma. Ne, moje vzpomínka na to není úplně jako složitá a časově nějak dlouhá. No pak je francouzský kozí, ten je úplně špičkový. No nepředěláte mě. No třeba francouzský kozlové nesmrdějí, co vy víte. No, nevím. No to je třeba Nobel kozel nějaký, hele. A, druhá věc je, tak oni smrdějí jaksi bytostně, že jo. Ale vy, když jste teda z takového hospodářství jste, ano. Jo, čili ano. Jste měli všechny zvířata, i slepice, prase. Slepice, prasata, kozy, poníky, koně, králíky, andulky, korely, zebřičky, činčily. Ano, a do toho byl ohromný, můj tatínek... že jste se tam nestratila. Ne. Do toho byl tatínek učitel hudby, takže v tomhle dvojakým jsem žila. A vy jste pak měla ambici taky chovat nějaký zvířata? Víte, já mám takovou... Ne, je to zajímavé, tak je pravda, že spousta dětí by byla šťastná v takovém prostředí plným zvířat, nebo asi jste byla taky šťastná? Byla, moc. Jo. No dneska už to tam tak asi není, co? Je to tam pořád. Bratr v tom docela pokračuje, takže i mý děti to mohly zažít. Jo, ano, a tolikle zvířat má? Má pořád tolikle zvířat, ano. Opravdu? No tak ale to je pozoruhodný, tak to byste se tomu měla trošku věnovat, když to máte takovou zkušenost. Nemám čas. Nemáte nemám, čas? Nemám. No, že potom tu taky v nějakém filmu teďka, že chtěli snad v tom o Janu Žižkovi, že tam jako řešili, aby tam byli právě takhle různě. No prostě. Ale zase, kdyby byl Žižka černý, to by mě bavilo.
protože by to byl takový progres v podstatě. No. A druhá věc, ale nevím, jestli kdyby pak zjistili, co všechno Žižka dělal, jestli by jim to vyhovovalo, že jo? No. Žižka byl poměrně údatný bojovník. Tak to by, ale tak je to zajímavé, že vlastně se to projevuje na takových věcech, jako je pohádka. No. No právě, ono si to projevuje na všem už, jako no. Že vám do toho začínají říkat, tohle byste neměli dělat, tady to je, o tom radši nemluvte a tady to takhle bejt tak nesmí. To známe, to bývalo. No právě, já, se to trošku... Já se pamatuju, když jsem měl banální větu v komunismu, že jsem řekl busty s cibulí a těsně před záběrem přišel asistent a řekl, neříkej busty s cibulí, ona prej je neúroda cibule, jak řekni jenom busty. Řekni jenom busty. A já jsem říkal, co kdybych řekl, busty z prdělí, toho je dost. No, ale tak tohle mě to připomíná trošku. No. Protože všechny ty, a největší katastrofa je to v humoru. Už jsem viděl text a dole bylo napsáno, toto je humorný text, nebo toto je ironie. Tak když je napíše, že to je ironie, jak je po ironii. Že? No. Ale že to jde i do pohádek, je něčím fascinující a není divu, tak Popelku taky natočili novou přece. No jasně, a tam byli... tam snad, já jsem to teda neviděl, ale že se tam nějaký chlapi líbají nebo tak něco. Nekaboňte se při tom. No. A tak jako, no. Říkejte to rozářeně, muži se tam líbají. No, ano. Buď to otevřený. Ale ty pohádky, to je taková zvláštní disciplína, protože Češi milují pohádky, že jo? Teda aspoň já si to myslím, koukají na ně v televizi, já nevím, jestli jiný národy tolik koukají na pohádky třeba o Vánocích jako Češi. No vůbec, právě ne. Že ne, tak oni mají ty svoje vybraný, třeba Tři oříšky pro Popelku. No mají několik takových hitů. Ale jako nejsou, tak my jsme vlastně nejpohádkovější národ na světě. Že jo? No určitě. No. A prosím, jako ze sláblýho chlapíka. No, jak to, co to bylo tamto... ten seriál, jak tam byli vysazený v tom prostoru a ježiš, teď jsem to zapomněl. No to je jedno, co se tam stalo? No tam ta hrdinka zachraňovala furt toho kluka, který tam byl jako vyslaný a ona ho pořád zachraňovala. No tak ty chlapi slábnou den ze dne a ono se to tímhle ještě umocňuje. Hunger Games. Tak tam hrdinka prostě, a ten kluk byl úplně nemožný, on se tam furt někde válel, pořád potřeboval zachránit. No on byl grogy z toho, že je chláp, no. No právě. No tak teď to takhle by mělo být i v těch trošku pohádkách. To tam do toho taky jde, jo. No jo. No to je zajímavý, protože člověk by si řekl, že ty pohádky se udržet takových tradičních schémat s mírným posunem samozřejmě a tak dále, ale tak je vidět, že ten nápor je tam patrnej, ne? To jo, na tohle to jo. A prosím vás, stalo se vám, že jste někdy dostal pohádku, že jste si řekl, že to nejde, nebo že tam je něco, co se v pohádce by nemělo objevit? No ještě ne, ještě protože ne. Mě to přefiltruje naštěstí jako šéf dramaturgině, která mi už dodává ty scénáře, které jsou jako, že jako se dají točit a jsou moc hezký. Že jsou, ta tráva tam, no. No ne tráva, ale tak já to vím, já byl to dítě jedno období, pro nás to taky bylo těžký. Ale je to hrozně těžký, protože ty děti jsou vystavený tomu procesu, ten trvá dlouho, oni na to nemají trpělivost, že a ten režisér něco od nich chce, ono jim to někdy nejde a tak dále. No je to těžký. A vybrat talentovaný dítě je taky těžký. No to jo, ještě prostě když máte na ten, na ty kamerové zkoušky a tak, vždycky čas třeba jenom půl hodiny na to dítě. A přijde dítě, který je skvělý, úplně úžasný, vy si říkáte, ježiš, to je perfektní a pak začnete točit a najednou zjistíte, že to dítě má ADHD, ne že, jo, což jako samozřejmě... Jak se to projeví v záběru, to ADHD? No leze vám, tady by vám lezlo pod stůl, pak za gauč, vy byste říkal, no sedni si a tady si se mnou povídej a to dítě by v zápětí skočilo tamhle na tu televizi, prostě hrozně se... A tam je maminka, říká ADHD. No. Nebo jednou zase jsem zjistil, a to jsme dělali takhle casting v uzavřené místnosti, pak jsme začali točit, kde už bylo dítě vybraný, strašně šikovný, akorát bylo světloplachý. Světloplachý. No, my jsme pak točili v létě, v přírodě všechno a ono pořád mrkalo a slzelo a vůbec se s tím nedalo nic dělat. No. A jak jste to teda dělali? Jsme ho zastiňovali.
Jo. A pak jsme to vystřihávali a dávali jsme ho zezadu, aby nebylo vidět. Má hlavní roli, ale obličej tam není vidět. No ne, tak ty úskalí s dětma jsou úplně, nejhorší jsou zvířata, se říká, hned pak jsou děti, že jo? Ano, ano. No, no a v pohádce máte někdy zvířata i děti. Ano. Ale, no a řekněte mi, tak když jste dělal tolik pohádek, tak neleze vám to na nervy někdy? Mě to baví, že, no a je to ještě přesně takový ten svět, kde ještě pořád jako je ten princ, co někdy zachraňuje tu princeznu a je tam to dobro. Je tam romantika. A který zvítězí a člověk si s tím může hrát, jako je to prostě. Ale je to pracný, jsou tam kostýmy, výprava, no. Je to jako namahavější než nějaký civil. Potom. No ne, tak ono, druhá pravda je, že lidi to mají rádi, tak většinou se dá čekat, že to bude mít i přízeň diváckou, že jo? No a ono je to hlavně hezký, jako ty kostýmy, všechno je to sice problém vybrat, ale zase potom to vypadá krásně ve spojení s těma hradama, zámkama, je to prostě pěkný a ty koně jsou cvičený, takže oni dělají to, co se od nich očekává. Blbý, že někdy pak třeba přijdou herci, který napíšou do svého dotazníku, že umí jezdit na koni, vy je obsadíte do nějaký role menší, jako ano. Že čekáte, že prostě zvládnou přejet na koni a pak se rozjedou na koni a najednou zjistíte, že tam plandají a neumí ho zastavit. Pak se vám přiznají, že neumí jezdit na koni, že chtěli roli. No tak to tam napíšou. Nemám to v dotazníku. No. No, no tak tam napíšou, že umí všechno na motorce, na koni, letadlo, že jo, tak dále. No. Napůl nevěří tomu, že by na to došlo někdy. No a pak, když na to dojde, tak nemůže říct, že ne. No, no takže koně to zvládají líp někdy než herci. Jo, takže dá se to přes toho koně režírovat a herečka potom. Řekne to mu koni, vrať se s ní zpátky, prosím. Od té doby, co žiju ve městě, tak... Mám pocit, že zvířata moc do města, nebo zvířata tohoto druhu do města opravdu nepatří. No prase je módní v některých zemích. No a myslím si, že je to moc, teda prase už jako. Ale mám i problém, jako dětem jsem měla problém povolit domácí mazlíčky, protože i s naší prací a vším to nešlo skloubit. Ale jediný, na co jsem přistoupila, byl křeček. Mm-hmm. To je depresivní zvíře. No. Já měl křečka, mě to deprimovalo, jak furt dělá ty zásoby, hele. Jo. Mě spíš deprimoval ten hluk, který vyrábí hlavně v noci, takže nakonec skončil v předsíni. A když jsem se opatrně mého zvídavého syna tehdy zeptala, to byla asi ve druhé třídě, jak dlouho ten křeček tak může žít, Šimonku? No. A on mi řekl, četl jsem, mami, že při podnětném zacházení až 4 roky. Až 4 roky. Ano, takže jsem se snažila se mu podnětně nevěnovat. A druhý den bylo po něm, jo? No. Něco vydržel, ale už tam není. A já si opravdu myslím, že zvířata patří na ten venkov. No to je pravda, tak, ale víte, jak to je. Spousta lidí má zvířata, protože je to taky společník. Ano, tak to dále. Určitě. Tak vy jste z těch poměrů, kde jste, jak si je nakonec všechny snědli, že jo? Až na králíky. Králíci jezdili po výstavách. Jo. A ty teda, o ty byla doma hádka vždycky, když maminka už řekla, vepřovýho bylo dost, zabíjí nějakýho králíka tatínkovi, tak to byl trošku problém, protože to byli šampioni, ty vozili domů ty medaile. Takhle, že byla hádka, který ho zabít. Jako. No. Takže počet medailí mu mohl prodloužit život. Jako. Obyčejně to bylo tak, že se zabíjeli buď samice, který právě nechtěli se reprodukovat, anebo se zabíjeli ty, kteří třeba se ukázalo, že mají nějakou vadu. No tak bude, ale úplně si umím představit, tak jíte toho šampiona a říká, no to je úplně jiný kafé, ale... Není tam rozdíl. No. Ale no tak, herečky, to je vždycky delikátní, ale výhoda je, že řada z nich rozumí mužům, víte? Ano. A ještě mě řekněte, a co chystáte teď teda? Teď jste měl tu premiéru v divadle, že jo? No, to byla premiéra, já jsem napsal tu hru no. Kterou jsem nemohl režírovat, protože teď to pak ještě řeknu, ale je to právě hra o té nové době, jak je všechno jinak a jak to, a vlastně je to o tom, jak se dva muži sejdou omylem spolu na rande, aniž by to čekali. A jeden zažaluje toho druhého, že ho odmít z důvodu diskriminace podle pohlaví.
Aha. No, tak a pak se to tak začne roztáčet. No, to jak prostě, to také no. Řeknete, tak úplně jsem v tom. A proč jste to nemohl režírovat? No, protože právě dělám ještě jinou věc, že dodělávám takový seriál Aha. pro televizi Prima, který se jmenuje Agrometal. Jo, jo, jo. A ten bude vlastně, myslím, že na začátku května by se měl začít vysílat. Jo. To osmidílný a je to hodně, hodně vtipný. Jo, je to komedie? No, je to sranda, no, komedie. Jo. Ze světa vesnice taková, ale trošku ještě s praštěnýma hlavníma hrdinama. Jo, aha, takže proto jste neměl čas to režírovat. No, právě. No, ale tak to půjde v dubnu, nebo jste říkal? No, v dubnu by to mělo jít na VOD, což jo. je jako ano. to, na internetu a potom od začátku května by to mělo jít do televize normální. No. Takže já jsem vlastně začal, já jsem chcel vlastně študovat FAMU. Původně. Úplně na začátku, ale vzhledem na to, že technické zázemí moje rodině bylo úplně jiné, tak jsem... To nešlo. Bohužel to v tom čase nešlo. Nešlo. No a tak jste se k tomu vrátil, no ale mě zajímá ten moment, kdy si řeknete, já nebudu pracovat tady u firmy nebo řídit firmu, já si budu dělat svoje. Přiznám se, já jsem byl... Po tých, ja neviem, 8 alebo 10 rokoch som bol dosť vyhoretý, lebo ja som mal pod sebou, ja neviem, 400 ľudí. Jo, čo bolo relatívne, firma, jo. To bolo relatívne, ja som končil v podstate na veľkej medzinárodnej firme ako generálny Aha. riaditeľ a začal som v zásade robiť to, čo ma vždy bavilo. A vzhľadom na to, že už to nebolo len o tom, že musím tým prežiť, pretože z hľadiska tohoto umenia je to väčšinou problém, že musím urobiť to, aby som predal, aby som prežil, aby som kúpil chlieb a tak ďalej. Ano, ano, ten klobek je vlastne stále rovnaký. Takže mohol som si hľadať projekty, ktoré boli možno dvoj, trojročné, ktoré boli dlhodobé a vlastne urobil som niečo, čo ma bavilo. Takže toto je napríklad, ja som si vymyslel vzhľadom na to, že bol COVID, tak som si vymyslel taký projekt vlastne virtuálnych nereálnych výstav. Toto je napríklad v Louvre, kde predpokladám, že žiadny Slovák ani Čech asi nevystavoval. Toto je v MoMA v New Yorku. Jeden z portrétov vlastne z tej knihy, ktorú som vlastne robil, takisto v New Yorku v nejakej výstavnej miestnosti. Vtip bol, toto je MoMA, ale vtip bol ten, že bude tu asi obrázok aj z Grand Central Station z New Yorku, Aha. kde ja to samozrejme uverejňujem na sociálnych sieťach a mám kamarátov v New Yorku, ktorí mi dokonca volali Tady to je, práve no, to je táto úžas. Konkrétna toto fotografia. Mi volali, prosím ťa, prečo si nám nezavolal, keď si mal výstavu, čo v podstate je absolútne nereálne mať túto výstavu. Áno. Takže... No, to je úžasný. Ten vtip tom celkom funguje. No ne, tak ale druhá věc je, že... Protože možná jak pro koho? Možná... Vy nejste hodnotený za to, čo to s vámi spraví. Vy jste hodnotený za to, čo vy... No, mě by nešlo ani o hodnocení možná. Tak ale potom musí robiť úplně něco jiné. Co? No tak mě by šlo, že pobídeme s foťákem spolu jako... To možná. A udělám ty fotky a uvidíme pak, jak se budou líbit nebo tak, ale je to takový delikátní ten moment. Tak... Je samozřejmě jiný kafe, když vy můžete ukázat, co jste dělal, máte krásný... Ale já jsem takisto začínal. No ale právě, no. A do toho mě zajímá, vy jste tam přišel do toho oboru, jako ne ze školy a tak, tak to muselo být taky. Tak komu jste řekl jako prvnímu? Přiznám se, já jsem vošel do tohoto světa, jak vám hovorí ještě něco, Zuzka Belohorcová. No, no. Já jsem s ní nafotil Playboy na Kube. Byla tady v show? No, já jsem s ní nafotil Playboy na Kube. Žije ona ještě, jo? Myslím si, že je celkom fajn. Je mladá. No. No ona mala vtedy okolo 25 no. rokov a my jsme vlastně urobili... Já jsem ju presvedčil vzhledem na to, že ona se předtím nikdy nevyzlíkla. Já jsem ju presvedčil, že mohli bychom no. vlastně urobiť. Nájdem na to klienta, nájdem na to peniaze, urobíme z toho knihu, urobíme z toho Playboy. Dobře. A išli jsme tam. Tak klienta, seženu peníze, to všechno no. jako dobře. To vím, jak se to dělá. Ale tohle, jak jste řekl na začátku, já jsem ji přesvědčil, aby se zvlékl. Nie, já jsem ji přesvědčil, že toto bude na konci.
Co, ta nahota? Že bude, ne, že bude na konci Playboy, že bude na konci kalendář. No dobře, no. Bude, no ale to je to, co tě baví samozřejmě. No, zajímá. No tak dobře, je. Takže stačí, řeknu, neboj se, bude to v Playboy. Ano. Seženu klienta, to svlíkej se. A no tam si to pověz. A bude to všude a budeš na výstavách a tak dále. No a když to pak nebude, to už je jedno, protože nafocený to máme. A i tak se to dá spravit. No, a dobře, a teď trvá to dlouho? Konkrétně fotění? No třeba akty. No podle toho, co chcete fotit. No tak třeba máte Belohorcovou, kdybych chtěl fotit. No, čo máte, akou máte představu, celý harmonogram, musíte si to technicky nějakým způsobem rozpísat, co budete robiť, ako budete robiť, jaké tam budou rekvizity, na jaké budete lokaci? No žádný nebude, jenom na zemi. A kde, u vás doma? No, u mě doma nebude. To potom vidíte rychlým fofrom. To jak z českých, co zveš, my tady fotíme. Ne, u mě potom doma... Víte, že manželka přijde za hodinu a tím pádem to musíte spravit za hodinu, alebo za tři čtvrtě a máte čas. Ne, já bych fakt doma nefotil. Ale tak vy máte ateliér nebo studio nebo někde... Já jsem mal, ale dneska už si prenajímám, už to nemá smysl. Nemá cenu. No tak to bych si taky asi prenajímal. A jenom když fotíte? V zásadě je to vždy o tom, že keď ta dievčina, dáma, pani sa príde odfotiť a chce sa odfotiť nahá, tak už potom, niekedy je to také, a ja neviem, ja sa hambím a neviem, či to urobím, ale ja viem, že proste ona to urobiť chce a musíte navodiť takú atmosféru, aby sa ona cítila tak dobre. No tak a tohle by mě zajímá teďko. Jak navozujete tu atmosféru? Pustíte hudbu, jo, nebo... Ne, ja poviem dopredu všetko, čo sa bude diať. Jo, vy to hrajete na takový to pracovní jako zapálení. Budeme teď tohle, ty se svlíkneš, půjdeme udělat první záběr tamhle. Takhle jako? Ano. Jo. No jako, já jsem hodnotěný za to, co nafotím. No to vím, ale to nejde. To, teď jsme u toho, že tam přijde, překročí ten práh k vám a je třeba taková váhavá, necítí se dobře. Keď přijde prvýkrát, no. Tak samozřejmě nefotím s ní, nepovím jej, prosím tě, teraz se tu zobleč a jdeme na to a vyskúšame něco. Povím jej, čo budem fotit, ako to bude vyzerať, akým způsobem to prebieha a tak ďalej. A ona v zásadě na základě tohoto sa může rozhodnout, či chce, alebo nechce. No a tak stalo se, že ona to poslechla si a pak řekla, tak to ne, já půjdu domů. Keď prišla, už sa to nestalo. Tak proč jim to říkal, když přijdou, tak... Vždy má tu šancu sa rozhodnúť, tak jak idete do obchodu, vždy máte šancu to kúpiť alebo nekúpiť, aj nakoniec to kúpite. No ne, a vy jim řeknete dopředu, že budete fotit akty, takže o to je jasnější, že když přišla, že s tím počítá. Neřeknete, ano. Budeme se fotit jen tak. No já už jsem dost starý na to, aby jsem hovoril, že pojďme, budeme se fotit len tak. No ne, jako já vás chci vyfotit a pak říct, a co, kdybychom udělali akty taky. Dobré, ale co chcete fotit? Každý se opýta, co chcete fotit? Vám povím, přijďte ku mně do ateliéru a vy nevíte, či vás budem fotit jako portrét, no to je alebo pravda, či vás budem chcet vyzliest. No. Ale to je pravda, že vlastně se to domluví dopředu, no tak se dá předpokládat, že s tím počítá a pak třeba je trošku zdráhavá na začátku, ale to překoná, ne? A ono ten prvý moment, respektive možno tých prvých 10-15 minut, je to také, keď ju vidí niekto, kto ju predtým, keď ju vidí cudzí chlap, ktorého predtým ona v zásade nevidela. Ale ono je to vždy dané tou psychológiou celého toho, aby tam človek nechodil s spadnutou sánkou pomaly a s vyvalenými očami, aby to naozaj bolo také, že ten človek sa tam cíti, že je tam kvôli tomu foteniu a len kvôli tomu foteniu, kvôli ničomu inému. No a teďko třeba vy řeknete, že budete takhle fotit, ona přijde, všechno, a teď třeba se vám na ní něco nelíbí. Ako čo myslíte napríklad? Nevím, třeba má tadyhle izvu, nebo já nevím, něco. No, tie vzorky, ktoré ste videli, to je presne projekt práve na toto, respektíve a to svietenie v zásade zakryje všetky defekty, ktoré na tom tele sú. Všechny? Všetky. No tak to bych se mohl nechat vyfotit. Klidně. Ale, no a teďko ještě tam je rozdíl asi mladá, střední, starší, ne? Fotil som aj dámy, ktoré mali cez 50 a ty fotky byste nepoznali, ktoré sú
která má 25 a která má 50. A v tom, no, tak ty asi byli zkušenější v tom focení, ne? Některé jsem, jako mnoho z těch žen jsem viděl prvýkrát, přicházejí se fotit ženy, které jsou v zásadě nemodelky, jsou civilné, no, protože si, víte, žena se přijde, keď má žena málo rokov a chcela by akty, tak na to nemá odvahu a peniaze. Ano. A keď už má na to aj odvahu, aj peniaze, už má veľa rokov a povie si, že už proste nevyzerá dobre a nestojí to za to, ale má túžbu si ten akt dať urobiť. A toto je projekt, ktorý v zásade vám to dokáže splniť, pretože nikdy tam nie je vidieť tvár a vždy to telo vyzerá v zásade veľmi dobre, pretože si vyberiem práve tú časť, ktorá vyzerá dobre. Tam môžu dať fotky mladý a ona to nepozná, ne? Môžete, ale pamätá si, ako sa fotilo. Jo, takhle. No a když se dofotí, tak jak s ní skončíte, řeknete, tak už... Skončili jsme, obleče se. Co nás to je tak strohý všechno, jak to popisujete? Nás dá to bude, takhle jdeme na věc, pojď, takhle to skončili jsme, můžeš vystřelit, já jdu dělat další. Ano, ano, stretněme se vtedy a vtedy a donesím fotky ukázat a ten člověk potom pově, wow, páčí se mi to a to je všechno. A chcem z toho toto a toto. A potom je vlastně, lebo ide o ten výsledok, mě vždy zaujíma ten výsledok. No a vy taky ještě dáváte nějaký pokyny při tom focení, že jo? Ano, jasně. A to, se zvedni nohu a tak. Jasně, no a jasně. Stane se, že se vám vzepře třeba? Ne, stane se to, že to nevě spraví například. Že to neví. A, protože některou pózu, dajme tomu, můžem robit 10-15 minut, zkoušám ji opakovat a většinou ty ľudia mají pocit, na základě toho, co si napozerají na internete a chcou urobiť takúto pózu, tak oni ju nedokážu urobiť, lebo jednoducho na to nie sú trénovaní. Jo. To znamená, urobia to, ale už to nevyzerá tak, ako to vyzeralo tam na tom obrázku. No, to známe, no. Čiže toto je, a ďalšia vec, ktorá je, temer každej tej modelke hovorím, nedávaj si na druhý deň žiadnu nejakú robotu alebo niečo, pretože bude z toho dolámaná. Väčšinou je to o tom, pretože oni nie sú zvyknuté v podstatě robiť tu pózu a robiť ju dlhšie, aby zostala v nej dlhšie, keď sú to, ja neviem, jogu alebo niečo podobné. Aha. Tak jednoducho nie je to také jednoduché. I should also mention that we are doing 5 shows at the Prague Congress Center. There are 5 world-renowned, the world's best magicians all in one single show. So you've seen a little example tonight, but there are 5 of us in the show all doing what we do best. Tak zapomněl jsem říct, že připravujeme 5 představení tento víkend. Bude tam 5 vyhlášených kouzelníků z celého světa. To, co jste viděli teď, byla jenom malá ukázka toho, co vás čeká. Selamaji!